Středočeský kraj plánuje výstavbu nových cyklostezek. V současnosti je považuje za základ cestovního ruchu. Už letos vznikne nová trasa mezi Čelákovicemi a Lázněmi Toušeň. Poprvé se po ní budou moci cyklisté projet v červnu. Na podzim by se měla také zprovoznit trasa mezi Kly a Mělníkem. My jsme v letošním roce do rozpočtu navýšili o 18 milionů víc na jejich výstavbu, údržbu a provozování, takže v současné době půjde do cyklostezek 51 milionů korun. Teď jsme v plánu investic ponechali ty, které do té koncepce předběžně zapadají, a vyřadili jsme ty, které mají lokální charakter a patří mezi ty, které dlouhodobě určitě kraj stavět nechce. Ty lokality, kde cyklostezky budou, se řeší individuálně s dotčenými obcemi. S obcemi se uzavírají i smlouvy na provozování, údržbu. Jasně ukázat, ano, tady jsou nějaké páteřní významné trasy, ty budeme stavět, dá se předpokládat, že to jsou typu Polabská nebo Povltavská. Další významná cyklostezka by měla vzniknout v okolí letiště Václava Havla. Ta by měla propojit středočeský region s Prahou, což je hlavním cílem vedení kraje. Pro nás velmi zajímavá cyklostezka, kterou plánuje letiště Václava Havla Praha, protože na tu napojíme ty naše a prodlouží se nám ty naše cyklostezky o 28 kilometrů a předpokládáme, že by o víkendech tu cyklostezku mohlo používat až tisíce Pražanů. Po dokončení všech plánovaných tras by mělo být ve středočeském kraji několik set kilometrů cyklistických stezek. Markéta Pospíšilová a Jana Šilerová, Televize Praha.